Příběh obávaného černého běsa, což je silný 8letý kňour, vás zavede do světa staré myslivosti se vším jejím kouzlem. Tento román zachycuje nejen postrach jihočeského pralesa, ale i obraz života švancemberských lesníků. A ještě dodám, že děj se odehrává v druhé polovině 19. století. A je docela napínavý. Užijte si příjemný poslech, ničím nerušený. V rozsáhlých švancemberských lesích sloužil starý hajný Libuňka. Byl to zkušený lesník, kterého znal každý v okolí a který strávil mezi stromy téměř celý život. Na jeho revíru působil také mladý myslivecký mládenec Mikšovec, poctivý a pracovitý chlapec, jenž si svou pílí získával stále větší uznání. Úplně jinou povahu měl adjunkt Hurt. Byl pyšný, rád se vytahoval před ostatními a více než skutečná myslivost ho zajímala vlastní kariéra. Mezi těmito třemi muži se měl brzy odehrát příběh, který navždy změnil jejich osudy. Jednoho roku se krajem prohnala prudká vichřice. V lese zůstaly ležet stovky vyvrácených stromů a všude bylo plno dolámaných větví. Dřevaři měli práce nad hlavu a celé týdny odklízeli následky pohromy. Když bylo dříví připravené k odvozu, vydali se Libuňka s Hurtem do lesa zkontrolovat a označit jednotlivé metry. Zdálo se, že je čeká obyčejný pracovní den. Nikdo z nich netušil, že se za několik okamžiků ocitnou tváří tvář smrtelnému nebezpečí. V hustém chvojí si totiž našla úkryt bachyně se selaty. Když ucítila přítomnost lidí, vyrazila ze svého úkrytu jako blesk. Libuňka i Hurt se v první chvíli zarazili, protože rozzuřená bachyně patří mezi nejnebezpečnější zvěř, kterou lze v lese potkat. Následoval okamžik, který odhalil skutečný charakter obou mužů. Zatímco starý hajný se snažil zachovat rozvahu, Hurt se dal na útěk a myslel jen na vlastní záchranu. Bachyně si vybrala Libuňku. Starý hajný utíkal mezi stromy a slyšel za sebou stále se přibližující dusot. Věděl, že nemá mnoho šancí. Přesto využíval všechny zkušenosti, které za dlouhá léta služby získal. Kličkoval mezi kmeny, měnil směr a snažil se získat každý okamžik navíc. Nakonec vytáhl bílý kapesník a chytrým manévrem se mu podařilo rozzuřené bachyni uniknout. Jenže nebezpečí zdaleka neskončilo. Z houštiny se ozvalo mohutné praskání větví a na mítinu vyrazil obrovský samotářský kanec. Myslivci ho dobře znali. Šlo o postrach celého okolí, starého bojovníka s mohutnými páráky, kterému nikdo neřekl jinak než černý běs. Mnozí se ho pokoušeli ulovit, ale vždy jim unikl. Když se objevil před Libuňkou, bylo jasné, že tentokrát nepůjde o obyčejné setkání. Kanec zaútočil s neuvěřitelnou silou. Libuňka se snažil ustupovat, ale terén byl těžký a síly mu rychle docházely. Nakonec ho zvíře dostihlo a srazilo k zemi. Starý hajný bojoval doslova o každý nádech. Oběma rukama se bránil ostrým párákům a snažil se zabránit tomu nejhoršímu. V duchu si uvědomoval, že pokud nepřijde pomoc, jeho život skončí právě tady mezi kořeny starého buku. V poslední chvíli zazněla lesem lovecká trubka a v zápětí se objevil Mikšovec. Jakmile uslyšel volání o pomoc, neváhal ani okamžik. Rozběhl se záhlasem, aniž by věděl, co ho čeká. Mikšovec se vrhl proti černému běsu a dokázal na sebe strhnout jeho pozornost. Riskoval přitom vlastní život. Chytrostí i odvahou zmátl rozzuřené zvíře natolik, že získal několik cenných okamžiků.
Právě ty rozhodly. Libuňka se mohl dostat z dosahu kance a společně nakonec nebezpečí překonali. Starý Hajný dobře věděl, že bez Mikšovce by se z lesa živý nevrátil. Ten chytrý manévr byl v tom, že jak Mikšovec nesl pytel kukuřice na krmení, vysypal jeho obsah a šikovně natáhl pytel přes hlavu rozuřenému kanci. Nastal jasný říjnový den a do květovské myslivny se sjížděli lesníci z celého okolí. Právě skončili každoroční odstřely po jelení říji. Po nichž bylo povoleno lovit pouze slabé jeleny a holou zvěř. Na výřadu před myslivnou ležely ulovené kusy a mezi nimi byl i mohutný korunový desaterák. Jehož pohled budil mezi myslivce rozpaky. Každý věděl, že takový jelen neměl být nikdy střelen a ještě méně způsobem, jaký byl uloven. Proto se mezi přítomnými šeptalo jediné jméno – hurt. Lesníci postávali v hloučcích a čekali na příjezd lesmistra. Nikdo nahlas nemluvil o tom, co se stalo, ale všichni cítili, že dnešní den nebude obyčejný. Navíc se vědělo, že se nebude řešit jen nešťastně ulovený jelen. Celým Polesím se už roznesla zpráva o Libuňkově zápase s černým běsem, o Hurtově zbabělosti a o Mikšovcově hrdinství. A každý tušil, že právě dnes padne rozsudek. Mezi myslivci stál i Mikšovec vedle starého Libuňky. Stařík mu vyřizoval pozdravy od Růženky, dcery starého Libuňky, a mladý Hajný hltal každé jeho slovo. Jen občas ucítil na sobě nenávistný pohled. Když se otočil, střetl se s očima Hurtovýma. Oba muži si nemuseli nic říkat. Bylo jasné, že mezi nimi stojí nepřekonatelná propast. Pak dorazil lesmistr. Přísným pohledem přejel výřad, zastavil se u desateráka a jeho tvář potemněla. Když se obrátil k myslivcům, zavládlo naprosté ticho. Připomněl, že rozkaz zněl jasně lovit pouze slabé jeleny. Přesto někdo zákaz porušil a ten někdo se měl zodpovídat před celým sborem. Kdo střelil ten kus? Zazněla otázka. Všechny oči se obrátily k Hurtovi. Mladý adjunkt předstoupil a přiznal se. Pokoušel se vysvětlovat, že jelena spatřil jen na okamžik a neměl čas správně určit jeho sílu. Lesmistr však jeho obhajobu odmítl. Připomněl mu, že právě v takové chvíli měl raději nestřílet. Navíc dopustil, aby poraněného jelena potrhali psi, což bylo proti všem mysliveckým zásadám. Lesmistr proto Hurta prohlásil vinným, nejen z porušení rozkazu, ale i z nemysliveckého jednání. Před zraky všech se musel podrobit starému mysliveckému právu. Položil se přes uloveného jelena a přijal 3 symbolické rány tesákem. Pro myslivce to nebyla fyzická bolest, ale těžká potupa. Když obřad skončil, Hurt odcházel s hlavou sklopenou a tváří rudou studem. Jenže tím soud neskončil. Lesmistr se po chvíli s jasnou a vlídnou tváří obrátil k Mikšovcovi. Připomněl jeho první ulovený jelení kus a pochválil jeho rozvahu, přesný odhad i myslivecké umění. Potom vyzval mladého Hajného, aby předstoupil. Mikšovec pokorně poklekl vedle svého jelena. Lesmistr mu připomněl, že myslivec nesmí být jen dobrým střelcem, ale také ochráncem zvěře a ctitelem přírody. Poté jej podle starého mysliveckého práva slavnostně pasoval na lovce jelenů. 3 rány tesákem, které před chvílí znamenaly potupu, se nyní staly symbolem cti a uznání. Před myslivnou se rozlehl mohutný pozdrav. Lovu zdar! Lovu zdar, odpověděl Mikšovec.
a celé shromáždění mu jeho pozdrav vrátilo. Lesníci mu jeden po druhém tiskli ruku a gratulovali. Nejvíce ho však potěšilo blahopřání starého Libuňky. V jehož očích se leskly slzy opravdové radosti. Stařík dobře věděl, že před ním stojí muž, kterému by bez váhání svěřil vlastní život i budoucnost své dcery Růženky. Pak se lesmistr ujal slova znova. Připomněl všem, že největší hodnotu mezi lesníky není hodnost ani bohatství, ale vzájemná soudržnost. Vyprávěl o Libuňkově zápase s černým běsem a o chvíli, kdy starému hajnému šlo doslova o život. Připomněl, že Hurt tehdy nehnul prstem, zatímco Mikšovec bez váhání vběhl proti rozzuřenému kanci. Právě v tom podle něj spočívala skutečná myslivecká čest. Poté přišel poslední rozsudek. Kníže Schwanzenberg rozhodl, že Hurt nebude propuštěn, ale bude přeložen na vzdálené místo. Dostal poslední šanci změnit svou povahu a napravit své chyby. Když převzal dekret, neřekl téměř nic. Mlčky odešel a za zády mu zůstalo jen chladné ticho. Naopak Mikšovce čekala odměna. Lesmistr vytáhl druhý dekret a oznámil mu, že kníže ocenil jeho odvahu i charakter. Slovo provizorní hajný zmizelo z jeho titulu a Mikšovec byl jmenován řádným lesním hajným. Navíc mu bylo naznačeno, že se pro něj v budoucnu chystá ještě lepší místo. V tu chvíli propukla mezi myslivci opravdová radost. Jeden po druhém mu gratulovali a přáli štěstí. Mikšovec se skromně usmíval, děkoval a jen stěží vstřebával všechno, co se kolem něj dělo. Před očima měl Růženku, budoucí domov i život, o kterém dosud jen snil. Když pak nadlesní pozval všechny ke slavnostní hostině, naplnila se myslivna smíchem, zpěvem a veselím. Radostné oslavy pokračovaly dlouho do noci a mnozí na ně vzpomínali ještě po letech jako na den, kdy byla odměněna odvaha, potrestána pýcha a myslivecká čest zvítězila nad zbabělostí. Po mysliveckém soudu odjížděl Hurt s hlavou sklopenou, ale v jeho nitru nevyhasla nenávist. Naopak. Potupa před celým sborem, ztracená čest i Růženka, na kterou si myslil, tajně miloval a která dala přednost Mikšovcovi, proměnili jeho srdce v jedovatou studnu pomsty. Mikšovec tušil, že tím jejich spor neskončil. Jednoho podzimního dne se vracel Mikšovec od tyrolského domu lesní cestou. Neměl zbraň ani tesák, pouze sváteční oblek. Když vstoupil do úzké rokle u staré tůně, zahlédl mezi stromy známou postavu. Hurt. Místo, aby utekl, rozhodl se zaútočit. Vrhl se vpřed. Hurt okamžitě vytáhl pušku, zamířil a vystřelil. Výstřel otřásl lesem. Mikšovec však v posledním zlomku sekundy sklonil hlavu. Kulka mu prostřelila klobouk a jen škrábla temeno. Žil a věděl, že Hurt nemá čas. Starou perkusní pušku bylo nutné znovu nabít. Rozběhl se proto ještě rychleji. Hurt sice pracoval s děsivou rychlostí, ale Mikšovec byl rychlejší. Ve chvíli, kdy adjunkt zvedal pušku k druhému výstřelu, byl už u něj. Oba muži se srazili. Začal zápas na život a na smrt. Rvali se o pušku, padali do bahna, mlátili sebou mezi kořeny stromů a snažili se jeden druhého shodit do hluboké tůně. Ozvala se druhá rána. Tentokrát zasáhla samotného Hurta. Ani to však neskončilo. Zraněný adjunkt bojoval dál jako šílenec. Oba se zřítili do bažiny a zápasili mezi kalnou vodou a kořeny vrb.
Teprve když hurt začal slábnout, podařilo se Mikšovcovi dostat ho pod kontrolu. Vytáhl ho na břeh. Svázal mu ruce drátem, který si vrah připravil původně pro něj. Krátce na to přiběhli hajní, kteří slyšeli střelbu. Když vyslechli Mikšovcovo vyprávění, odvlekli hurta násilím do tyrolského domu přímo před knížete Schwanzenberga. Tam vyšlo najevo ještě něco horšího. 2 hlídači dosvědčili, že hurt předchozí noci chtěl otevřít kančí oboru a zničit knížeti hon. Druhý jej dokonce přistihl s pytlíkem otravné kukuřice určené pro zvěř. Kníže už neváhal. Nezaslouží si milosti. Konejte svou povinnost. Hurt byl zatčen a odveden četníky. Nikdo však netušil, že největší nebezpečí teprve přijde. Jednoho večera se Růženka vracela z nákupu. Bylo to v ten den, kdy v oboře probíhal knížecí lov. Černý běs byl postřelen a jak je známo, postřelený divočák je pro člověka velmi nebezpečný. Růženka byla šťastná, myslela na budoucnost, na Mikšovce i na jejich společný život. Náhle se však z husté rokle ozval lomos. Ze tmy vyrazil černý běs. Kanec se bez rozmyšlení přímo rozběhl proti ní, Růženka vykřikla a dala se na útěk. Pomoc byla daleko. Mikšovec byl více než 100 kroků od ní, lovecká družina ještě dál. Kanec ji dostihl a srazil k zemi. Vypadalo to na jistou smrt. Pak se však stalo něco nečekaného. Pozornost Kance upoutal bílý květovaný šátek, který Růžence sklouzl z ramen. Zuřivá bestie se vrhla na kus látky a začala jej trhat. Právě v té chvíli dorazil Mikšovec. Bez váhání vběhl mezi Růženku a rozuřeného Kance. Utíkej! To bylo jediné, co stihl vykřiknout. Pak začal zoufalý běh. Kanec se pustil za ním. Mikšovec uhýbal těsně před zbraněmi a lákal zvíře pryč od Růženky. Každá chyba znamenala smrt. Naštěstí si útoku všiml kníže i lovci. Vypustili své 2 nejlepší psy, Hektora a Luxe. Psi se vrhli na Kance. Zaplatili za to ale životem. Lux padl na místě a Hektor byl těžce zraněn. Černý běs však zmizel v rokli. Mikšovec i Růženka byli zachráněni. Kníže tehdy před všemi ocenil Mikšovcovu odvahu a pak učinil rozhodnutí. Daroval mu právo ulovit černého běsa. Jenže Mikšovec nechtěl pušku, chtěl něco jinčího. Chtěl Kance ulovit starým mysliveckým způsobem na péro, pouze s loveckým oštěpem. Tím začala poslední kapitola příběhu. Mikšovec od úsvitu procházel lesy. Hledal, čekal, pátral po stopách, celý den bez úspěchu, až k večeru dorazil k bažině ve Staré rokli. Tam ho konečně spatřil. Černý běs stál pod starou olší a klidně se krmil. Mikšovec sevřel lovecký oštěp, opřel násadu o hruď, zapřel nohy do země a čekal. Kanec ho zatím neviděl jako hrozbu. Když se však pohnul, Mikšovec vykřikl a výzvu k souboji černý běs okamžitě pochopil. Zvedl hlavu, štětiny se mu naježily. Pak zaútočil, země se zachvěla pod jeho během, bahno létalo do stran, obrovské tělo se řítilo přímo na člověka. Mikšovec nepohnul ani o krok. Čekal poslední vteřina, poslední metr, poslední okamžik. Pak nastavil oštěp. Kanec se vlastní silou nabodl na ostří, ještě několikrát sebou škubl, pak se zhroutil. Po měsících strachu skončila vláda nejnebezpečnějšího Kance v kraji. Večer ležel Kanec na čestném místě výřadu.
Kníže Schwanzenberg III. Před všemi lovci prohlásil Mikšovce za hrdinu. Na jeho počest zazněl slavnostní pochod. Ale největší radost neměl kníže, ani myslivci, měla ji Růženka, protože věděla, že muž, kterého miluje, se jí vrátil živý. O rok později zněly lesem opět lovecké fanfáry. Starý Libuňka je však poslouchal už jen z dálky. Seděl doma, na kolenou kolébal malého Tomše a spokojeně sledoval Růženku u plotny. Hurt mezitím zemřel ve vězeňské nemocnici. Jeho nenávist zmizela spolu s ním. Na stěně chalupy visely mohutné zbraně černého běsa, připomínka všech událostí, které rodinu potkaly.